Nazdar přichatelci, pokud jste viděli především dílo, tak všechno víte, víte, kde jsem byl, koliko je toto mi a jaká tady situace. Klídeček. A uvidíme, co zítra se to bude řešit. Jestli si mě vozuje teda Naděnka s Noříšem, že bych je tam teda odvez. Nevím, jak to zabezpečit a budeme pokračovat Big Bear. Yes, of course. A my jedeme open. Páteček, kdo? Mýval sváteček, ano. Prší nám. Takže já si dám ten nos. Kde pak pospím. Prčinku. No a budeme zřejmě dneska vyhazovat. Uvidíme. Jdem. Tak dneska byli na tose. Tak už se těším na Antamíče. Ty vole. Uvidíme kdy a jak. Jdeme open. Co se to myslíš? Yes, of course. 11 timing, využijeme toho, že neprší, já už jsem se tak nějak vyspal. Vezmu termi water Marušce a nabil jsem mi agrobanku. Maruška můžeme zjistit, že potrestala, nebo je potrestaná sama. Dokonce i peníze, co poslala nebo půjčila synáčkům, nemá. Synáčko to problikali, takže jaká maminka takový synáčkové. Nicméně má daleko do důchodu, ale blízko k žabičce. No blízko, nemá žabičce. Ono nemá ani žabičce blízko. Když si to vezmeš. Žabičce je jak daleko? Dneska 23, to je týden, to je kratší měsíc. No i kdyby 10 dní, to je taky dost, ne? 10 dní vlastně bude jenom o vodě. No jo, no. A třeba příště bude chytřejší. Dobro, už mi jdeme, vybejte si slovo. Open. Když máš srdce zihle, když máš potíže, tak běž do práce a přijdou tě kraviny na dělání píčovin. Fanoušek? Ty jo, že by tady byly fanoušky. To se že dozvíme. I to je možné, že přijel nějaký fanoušek. No a půjdu se podívat. Co se tam tropí? A uvidíme. Komu děláme pápa, nebo jak to myslíme. Co mi ještě jakoby napadlo. Víte, teoreticky. Jim chci nechat jakože do neděle. A říct jim, aby uklidili si v topu ty domky, které docela už jsou zlikvidované. No uvidíme, jak se budou ještě chovat. Šlápoty vedou pryč. Nějaký větší šlápoty. No a zeptáme se ještě Liborcečka, kolik má peněz. Když si koupil telefon asi kredit, tak si myslím, že už to jako taky nic moc. No jo. Libor z ulice boj. To nějak dáš, tam jí bude. Nevím, kde to zjistit. Ach, nějaký chlapák telefonu ukazoval život auta. Tak asi tady zastavil, nevím. A že prej nejde fanoušek. Tak, uvidíme. Takže co tady? Lugrinos nebo Rydlos, to musíme také vymyslet. Tam jdu. Je už třetí den pryč, jestli nebude. Oni si koupili ještě Libros Bikety. Ano. To je asi 12 stupňů nebo 13. Krásně, že se topí. Tam jsi tady si fakt koupil. Oni možná, že zavypali, abych je nevyhodil. To tak není. Ale to mám dělat. Čau, kdo tady je? Nikdo.
Nikdo. To byl tam, no, nějaký chlap tady telefonuje, já jsem se ptal, jestli jsem říkal, no, že ne. On to je, my tady koukáme, tady asi 4 hodiny furt volá. Tam zastavil, tak jestli to má nějaký hovor a musí u toho chodit. Do lesa jsem, jo, to je divný. Ne, on zastavil tady. No. A možná začal telefonovat, možná má nějaký nerv, tak možná s tím musí telefonovat a chodit, já nevím. Jo, no. Ale ptal jsem se ho. Kačenka jde? Já se vysprchoval do tady. Všechny. Tady máš nový mobil? To má ona u sebe. Ne, ty že máš nový mobil? Mám. Za kolik? 400 A kredit? Jo. A kolik jsi bylo peněz? Přibližně. Točil byl ale to. No. 150. 150? Hm, to jde. Na to, že je důchod až za kdy? Já nevím. Ale ona bere zejtra, kači. Já vím, no tak nějak to dáš, ulice je boj. To je potřeba si koupit mobil s kreditem, to je důležitý. Tak, nicméně... Co? Jo, pustil ten svůj telefon. Ale že jsi koupil, že jsi koupil mobil a kredit, že to je jakože důležitý, víš? No, ona si včera rozbila. 900, to z toho zmůžíš další 3-4 dny? Ona potřebuje volat taky to, svým činnostem. No, tak ať volá, já neříkám. Vy prostě jsou tvoje prachy. Jenomže až odejde s Ondrou a budeš tady sedět a klepat se, tak půjdeš na somr. Tomu věř, že ti nepůjčím ani korunu. Tomu věř. Já prachy nemám. A jdu dneska dělat čistku. Takže jsem podíval, kdy se bude loučit. Bude tady vyhazovat. On tady není ani ten. A kde je on, ten Ondro? Byl tady dneska? Byl. Byl tady? Jo, včera přišel. No. Včera přišel, no, spal tady a... Čau. Byl pryč. A kam vychodí? No, šel prý na nádrž. Co tam dělá? Čau? Nevím. No, ten taky se dá, udělám u pápa, u Trandovi. Všem udělám pápa. Tak, Ituško, ty jsi včera spala a jsi včera si s lampičkou, ono jsem tě kontroloval. Já jsem byla trochu na prý. Hodně. Hodně. Dva dní, a to za to může ten fanoušek. Já vím, že jo. No, že tak, kdyby jak to tak... A už to utnula? Co? Už to utnula? Pivo jsem měla, no, před chvílí, no, že zatím ještě asi budu pít. Jdu, za Maruš koupím si Láďa a jdu tady zjišťovat. Láďa tady je? Nevím, Ládíček. A jdu zjišťovat, pojďám se baráčky, v jakém jsou stavu. Budu to muset tady všechno povyházet, takže... No, no. Bych vyhazoval... Čenčátu, Václavku... Ale hovno vyhodí! Pan tady byl? Co? Ty jsi chrápala kde včera? Já jsem byla doma, tam spal Panky, že jo? S tebou? Jo, spal mě v boudě, já jsem byla ráno, že bude šel. A spal jsi tam taky u něj, jo? S ním. Takže je to moje bouda snad. Protože já jsem tam kouka s ním právě tam neviděl. No já jsem byla doma, že jo? Viděl jsem Panky, ale tebe jsem, ty byla tady pod peřinou. Ne, on nejdřív přišel, on šel napřed a šel do boudy a tam spal. A pak jsem ještě na něj bouchla a tě pustí domů. Jo takhle, protože já jsem viděl jenom Pankyho, proto jsem říkal, proč no. Leží v té boudě zamčíno. No jo, právě, protože on tam byl, že... A on se tam odešel nebo jak? No ráno odešel, že on, že já mám, takže říkal, že prvně zůstane do neděle. A tak... Ne, to nebude, že zůstane do neděle. To asi je po své činnosti. No a teď má, on má tu holku, tam má doma, ne? Tak úplně třeba jí odobí přijde. Ne, už tady nebude to já dostuji dneska zamknu ty baráky. I ten tvůj zamknu, že to je vyřešení. Má telefon Panky? Ty baráky, protože tady ty lidi jsou k hovnu, úplně k hovnu, a těch baráků se neváže, Jituško, viděl jsi ty baráky, jak vypadají? Viděl jsi ten hnůj, jak to vypadá? Tady to, že vidíš táta, ty vole, vidíš ten hnůj? Ty baráčky, vole, jaký jsou v hnoji? To je to všechno, ty vole, nikdo to nenapadne, vole, zlikvidovat, odvíst, nic se tady prostě neděje navíc, co já neřeknu. Tak to říkal táta, on říkal, vyhoď tě, prostě, to není možný, vole, takový bordel. Vidíš se ten barák, ty vole, chápeš to? Vidíš ten hnůj? Vidíš ten extrémní hnůj? Táta se mi jako radost, já taky. Je to dost velký hnůj, ne? Všude prostě píčoviny, tady se prostě... No, kdybych já kdybych jdu do práce, tak tady to mám jak vyškatulce udělaný. Ne? Kdybych tady dělal nechodu do práce. A ne takové hnoje, ty vole. Václavka, ty on to má odemčený. On nemá zámek už. On je doma. Je doma? No vlastně. Podívej se, tady to tady, asi měsíc s tím barákem. Vidíš ten hnůj? Co? Cože? Hovno. Že to zlikviduju. Spíš? Spíš, Václavko? Budím tě, jak už asi kde, v 11:30. Chci tady vyřešit, jak tady vyřešíme s těma barákama, vidíš? Tak když tak mi vstaň, jestli se můžeš probudit. Čus si už vás, skoro byl oběd, jestli by se nějak vstal. Jo. Jo? Tady jsme měli včera nějaký řešení, nevím, to bylo s policií, že ty baráky budeme tady zamykat. A tady policie nebyla, nebo jo? Na cestě, na ně byla policie. Na koho?
Na Václavku, na Panky, jo, na Činčátku. Činčátka v tom byla nevinně, ale... Včera. Jo, měli na záchytku. Měli na záchytku. Měli tam jet, kdybych nepřišel já, a já jsem řekl, že půjdu chrápat, tak jeli taky na záchytku. Jo, to bylo kvůli tomu autu, že jsme šli kolem auta a paní byla nějaká. Kopali jste do auta? Nekopali jsme do auta. Proč jste myslel, no? Brali jste zakliku, rozbili jste flašku. No jo, no tak ho na majáky normálně. Kdybych je nepotkal, tak šli na záchytku. No to asi. Na záchytku. Co? A oni jeli, to byla sekunda, no mají jako... To bylo akorát, když tam přijel, no, zapad pánu. Ale nic jsme nic neudělali, že? Já vím. No jasný, to mi pak sere všechno, ne? Oni ne, že tady je hovno činnost a ještě tady dělají píčoviny? A pak mě policajti tady to říkají, vole, co to tady za močky, já říkám, to jsou ode mě. Chápeš to? Víš to, ty vole? Já vím, a ty už nic. Co? Panky má telefon? Nějaký u sebe? Panky? No. Má svůj. Máš čisto na něj? Nemám, to máš ty, ne? Já, on má taky 180 telefonů, já mu zavolám. Že tady už, ať už to prostě slibené věci, tady si to bude ukončovat s Pankym. Já nevím, co by tady jako dělal do neděle. Jako jaký důvod. Ne? Jako, když tady možná nedělá, ale prostě... ty ho tady nechceš, to je jedna věc? A teď jako... Ty ho tady nechceš, jedna věc říkám? No nechci, no. No tak? Já to tak jako... A Václavko, ty chceš mít Pankyho v baráku? Nechci to baráku. No tak... Jinak jsem to o tom přemýšlel, no, dávám ještě čas teď do neděle. Co je dneska? Pátek. Pátek jsou ta neděle. Pátek je, dneska je pátek. A do neděle, víš co dám za to? No. Uděláme takovou věc. Ty baráky, vole, se budou blejskat, no. Tady ty všechny píčovi budou v okolí, no. Protože když já jsem to říkal tátovi, no. Jak si těch baráků vážíte, tak bude to hodně na straně, můj tatínek. Jo, tady nemáš tak jakoby brutálně hnus hrusnej, ale tady ten barák to, je no. Je skládka. Je skládka. Já jim dám koště, já jim má u mě kačka i věci, ale to všechno normálně víme. Kačka má u mě věci. Taky to jde pro sebe nebo do hajzlu. Ona se bojí. A taky to spálí, je to jedno. Vidíš? Vidíš to? Vidíš to? Naházejte to do pytlů. Vidíš to? Naházejte to do pytlů. Takže dáme do neděle, dneska je pátek, sobota, neděle. Ale všechno tady to po okolí, hele, všechno tady to, co je vaše. Všechno tady to vyvezte, já tady to pak odvezu. Všechny tady to zlikvidujte, poraďte si, vole. To bych mohl vzít třeba ještě... Jo, uděláme to spolu. Teoreticky bych mohl vzít na tohleto přívěz, teoreticky, ale... Teoreticky. Zítra bych vzal přívěz? No. Já tady ty píčoviny, to slyším, co to tady válí, taková píčovina. No to je z toho stanu, že jo? Já vím. Dáme to všechno, co už tady není, potřeba, všechny tady ty píčoviny vyhodíme do hajzlu. Tady to možná taky dáme pak do prdele, to je taky bo hovnu. Taky dáme do hajzlu, tak hovnu, k hovnu, k hovnu. No to je pro někoho, co to vezme. A zkusíme tady poslední věc, která se bude jmenovat, bude tady v čistotě a pěkný domky, jinak to tady bude zavřu. Je to tak? Je to tak? To není problém, hele. Všechno takový, víš, co tady bylo. Já vezmu to, zítra vezmu, co zítra, sobota? Já zítra vezmu vlek. Pátek, jo. Já zítra vezmu vlek. Já vezmu vlek. No. A všechno tady to se odveze do prdele, do hajzlu. No to bude super. No všechno. Všechno se tady je k hovnu. Takže víceméně vy to nemusíte odvážet nic teďkon, protože já to všechno tady to dáme do hajzlu. Tohle to do hajzlu. Všechno, co tady všechno, co je k hovnu, dáme do hajzlu. Vy to akorát, vy nemusíte dělat takový nic dělat, akorát si uklidíte baráky. A co je za píčový, tak jdete do pytlu. Co bude jakoby k hovnu, tak jdete do pytlu. A všechno prostě odvezu do hajzlu. Tady to činu. Já na ně dohlídnu. Jo. Jo. A ne, já přijdu zítra. Zítra přijdu a zítra odvezeme všechny ty píčoviny na vleku. Všechno, ale jo. Co? No mají dneska si můžeme uklízet zítra, ale není. A zase, co tady prostě je k hovnu, tak to taky odvezu. Co je k hovnu, víš? No tak... Všechno tady, víš, to tady taky, hele. To tady leží, co jsem měl do Egypta, chápeš to? Chápeš to tady leží, co jsem měl do Egypta? A co to jako je, proč to tady je? Vidíš to? Tak to je do hajzlu. Pytle ty se nechaj, ne? Jo. Víš, kolik stojí pytle dneska? Jeden? 10 korun. 10 korun. Jeden pytle stojí 10 korun.
Sklad pak se třeba podíváme, co je potřeba vyhodit. Co? No až to je jedno. Tady to dáme taky do hajzlu, vidíš to? A jestli třeba pomůžu, to je jedno, to zvládá. Co? Hele, hrdinka. Jinak Libor má 150 korun posledních. Nedám mu ani jednu korunu, ani jednu vajdu. Koupil si včera telefon, kredit, brikety a další píčoviny. Nedám mu ani jednu korunu. Vy k němu nechoďte, žádný tomu nedělejte, vy se na něj. 150 korun jsem dával. Já zvám pak jim. 2,5 jsem se vždy mu dával. Počkej, jak se byl na ty kostýmce, to bylo počkej, ne, ve středu jsem ho dával 2,5 tisíce. Dneska je pátek, 150 korun. Ty po 8 do neděle, ale dneska je teda, takže za 2 dny 2,5 tisíce vajzdu. Já si půjdám pánky, který má číslo. On má víc čísel, víš? Zkusíme to. Já nemám ani chleba, nemám nic. Počkej, zkusíme tohleto. Ještě, ale... Tam šel pánky? Je to tu pryč? Na Dyňák šel. Jo, na Dyňák. A s kým? S Milanem. Hele, ty Milane... A kde jsem za Milan? Milan, jsi šel pro věci, jste nechal sluchátka. No, ale šel do hezlu, jo? Ale to není špatný člověk. Pomlátil, víš, že to máme tady pod bokem? Ale dobrý, pomlátil čenčelatu. Pomlátil čenčelatu. No ale tak kurva, tak co jste tady mezi sebou měli? To je jedno, ale nebude jí mlátit. Jo. Dobrý, ale to já jsem ho v životě neviděl agresivního. No, když už jí taky bylo jednou. Tak ale, tak asi byla výtěrná. Taky bude mlátit? Už jednou jí zmlátil. Už jenom měl být vyhozený, víš, že tady skopáli ženou? Teď kurva, já ho znám 4 roky. A byl tady taky Panky v té době. A zmlátil i Pankyho. I Pankyho zmlátil minule. On Milan, jo. Dítě Monoko Panky. Já se už se nestal. No, a udělal mu jiné monoklo. No, já vím. To je zajímavý, že já jsem mu tady nadával do kurev barovejch, protože měl nalakovaný nechtý. A dítě se s ním, taky s ním právě ve středu. A ty jsi tady nebyl. Ve středu jsi s ním taky právě. A taky. Jo, jakože jindy. On se s tím prál, on se s tím zastal, pak chtěl pomoct. Já jsem ho budil a tam boudě. Kopal, říkám, co dělá, kopal do hlavy nebo pěstmi, já nevím. Stávaj ty kurvo barová, a on mě neodpovídal, pak jako, to říkal. Že máš pravdu. Ten tady skončil, jako Milan, ta mučka. A takhle kurva, proč ho provokuješ, nebo já hlavně. Ale já jsem neprovokoval. Jicuško, to je jedno, nebude jí mlátit do hajzlu. To je jedno, kdyby vynadal do kurev, ale nebude jí mlátit, kurva. Víš, jak byla omlácená, otekla, jak tady brečela? Ale on byl mimo, byl na... Nezajímá mě to. Ten tady skončil. Maximálně, že se jí potkám, si pár věci. Když se ho potkám v jiný činnosti, tak dám na něj stopping. Aby to pochopil. Nebude tady ta mučka. To pochopil. A kde chrápe? To nevím. Já nevím. Co? To nevím. Já jsem to byl na životě nevím. Co? Kde chrápe? Neříkal. To nádraží. No jo, to má blbý. Vůbec mě nezajímá, tady ta mučka skurvená, vole. Kdybych tady byl a viděl bych to. Kdybych, pán, může si tíš, kdybych přišel a viděl to, jak se mlátí. Víš, jak vyzerá pak on? Já bych v životě agresivní nebyl ani. No, no ale jí zmlátil! Po druhý! Já nevím, co mezi sebou měli furt. Když to je jedno, nebude jí tady kdo mlátit. Namrdanej, druhej namrdanej. Nebude jí mlátit. On to nebere, ta mučka. Tak mu řekně tady, když přijde, že ho tady nechceš baráčku, ty ho tady nechceš baráčku, mimo se baráčku. Já se tam ještě večer. Kdyby náhodou to nepokoupil, tak je prozvolen. Máte jim na prozvolení kredit? Jo, já mám. Jo. Já mám? Já mám. Prostě to, jako to nechápu, prostě zase bude se takový flákat. A Jurovi mám vysvětlit co? No tak taky jasně udělí Jurovi spát, když se mi nemá telefon. Když ho nechce do baráčku, tak kam půjde? Ať si lehne třeba do vany, vole. No? Co jsi tady nic nedělal, ale potřebujeme ho tady k něčemu? No jako ne, no. Je tady něčemu potřebnej? No já vím, no. Něčemu tady je, ne? Co? Teď si vím, že třeba tohle stojí tady, co jsem byl před Egyptem, tak takový bordílek, to tady bylo, co jsem odjel. Vidíš to? On taky prostě to má uprděl, ten barák. Já mu taky, to samý na něj, to uklidí do topu. Prostě to je klíčovina, vole. A tady ještě se podíváme, nakreslil tu krásnou básničku, tamhle. Jakou? Jo, vy jste to smazali, aha. To byl Panky na 100%. To byl Panky na 100%, ne? Já vím, že jo. Ale to já jako, to beru jako prdě, ale to neberu to. Jo, to je hrozný ten barák. Je hrozný. Hele, já se ukážu. Já vím. Ty vole, já tady bydlet, tak mám to vyčištěný. Samozřejmě nebo kouřím od kamen. Ale mám to vyčištěný úplně v topu.
si musím něco udělat. Teď už to třeba to bude, když tady zůstaneš jenom tvůj barák. Takže už to bude všechno jenom na tvý hlavě. Jsi žena. Já vím, ale pan, ty jsi byl uklízený, když jsi tenkrát tady předělala. Já jsem byl tak rád, že tě můžu poznat na návštěvu a ty na mě úplně wow. Teď už ne. Tady je to hezký, no právě. Tak to dáme do stejného stavu? Dáme ty baráky do stejného stavu, ne? A já pak, až to bude, tak já jsem poslou tátu. A mu řekl, podívej, jak se to vážej. Tatínek s tobou taky mrzl, to je takový. A víš? Já to mám pořádek, ale myslím. No, jenom kolem ty to, nemá, ty to nemáš tak hrozný, ale tohle to je hrozný. Ty to nemáš tak hrozný, to ne? Tady to se nevidí, potřeba taky odvezem do hrozdu. Takže to dáme, všechno to dáme. Ještě, na vozejk, co? Já jsem dostal nový matraci, takže tu sedm matraci jsem dal za dveře, že jo? No to nový tady nech, si máš nový, no, to jsem viděl. To jsi nový tady nech? Jo, no to já nechám, že jo. Ty to nemáš jakoby tak nic, jakože, maximálně stůl a tak to není. A Katky věci akorát, no, co s tím mám dělat? Tady nemáš jakože nic takového extra. Ten stůl, tak to máš úplně za 5 minut, vole. Ale jako ty nic takového, že by tady víš, když tak vezmeš. Rytinovaná, tak jako. Proti tomu vašemu baráčku, že jo? No tak pěkně tady smrdí. No že to smrdí, to je jedno, to je jedno. No jo, trošku, tak necháme vyvětrat. Že smrad to je jedno, smrad nevadí. Třeba i ten hladíček to má uklízení, viděli jste to? Ne, když pak... Ač to teda smrdí? Hele, ač to teda smrdí? Hele, ač to smrdí hrozně, ale proti svýmu baráčku, podívej, proti tvýmu. Jaký žádný bordel? Proti tvýmu. Tohle? To není to je nádička. Nádička. No jasně, to je super. Jako na to je pochcaný, jo, ale... No to je třetina. Ale jinak to není jako, že tady nic, jako, že bych víc úplně... A má to tady ty, to už ten barák tady je snad jak možná rok. Nádiček to má teda pochcaný, má docela pořádek. Když to udělal už tuhle, jsem ti říkal, tady asi zametá. On se uklízí, no. On se uklízí, no. Co? Saru za Marunou udělat to, vodu a powerbanku. Máš nějakou powerbanku prázdnou? No, to bych ti mohla. Tak mi dej, no. Já teďka musím něco krádnu koupit. No. Já musím ale trošku... Ale máme co ještě rád, ani. Musím trošku šlapat, víš? No. Musí tady trošku fungovat, to je hnus, než špat. Jsi špinavá trošku, když trošku nespadla? Odsazil si. Já včera, dobře. A to bylo včera! Taky všechny ty třeba píčoviny, všechno dáme pryč, tady to víš. Tady to taky odneseme, ale co uvidíte. Taky to všechno dáme do pytlu, jo. Prostě co vidíte i po okolí, tak to prostě vemte. Vemte mi parabanku. No, to ti dám. Dáme taky, no. Zítra jdeš kam? Já zítra jdu za skleničku na návštěvu. Kolik? No, v 8 ráno tam mám být, asi. No nic, tak ty dnes se tady uklidíš, dáte do pytlů a já prostě, kdo tady bude, tak kdo tady bude? Zítra. Sobota. Asi Jura, ne? Tak jsem pítej, měl být všichni, že sobota, ne? No, kdo tady už je všichni? A jo. Kdo už tady jenom všichni? No právě, tu jsem jenom já, ty, Jura, tak Maruška se nepočítal ani ten taky. Jako, kdo tady je všichni na vození, bordel na vozej, kdo tady je všichni, kromě? No právě, no, já proto říkám, že já tady zítra nebudu, no. Co? Já Holtrando. No Holtrando, jaký byl v terénu? No, tak to asi nebude moc být, ne? Tak to taky nemůže být v terénu, snad ne? No tak já, no. No takže budeš to dát sama? Ale... A mě tady tady seš, jo, v neděli? V neděli tady jsem, no. Jenom v sobotu máme návštěvu. Já si to přijdu, v cívě jsem a uvidíme. Kdo tady bude podle toho, když to necháme na neděli. Jo. Ale už si to uklidili baráky, jo? A já když tak něco vezmu sám, uvidím. Pomaličku. Ládiče tady možná bude, ne? Prosím? Ládiče tady možná bude. Já se ho ocením. Jo. On už zatím má. On už si tady vlastně to? Zadá, že by se tady nechali panky hoď maká, ale to zase ne, to je píčovina. To bude makat teda. No. Ten už tady skončil. Přesto nejde vlak? Přesto nejde vlak? Co? Ten už tady skončil. Ale... Přesto nejde vlak? Já mu promluvím do duše. Zmlátil Čenčila tu opakovaně. Opakovaně! Opakovaně jí zmlátil. Ale minule hodně. Tady si chtěl o pomoc. Je to tak? Je no. Tak nechal se mlátit, jo. Tak zase nemůže prostě mlátit Českou. No. Dobrý, ale tak se můžou vynadat, seřvat, ale ne, vole, mlátit. Já jsem na to prchlivej.
pěstí do očí se nedává. Pěstí do očí se dává ženský? Není to moc? Něco mezi sebou musel mít, já nevím. Já vím, tu škole, neříkám. Já neříkám, ale nemůže jí kurva mlátit pěstma do očí. Já jsem mu tady vyjadala, že je kurva je to barová. Tak? To je jedno, ať si nadávaj, to beru, ale nebude mlátit pěstma. Vítuško, to ne, to je moc. Kdybych tady potkal, viděl to takovou, takovou kopnu trdičky. No já to nemám rád. Ať si mlátí, kdyby se servali třeba, my si sousedi servali, to je tako dobrý. Tak se servali, OK. Ne, ale ne, ty vole. Hanku. Haruško, už jdu. Ať to nějak vymyslím. Ty tady budu dělat sám, nebo v neděli. Však jsem si už přijel sem. Tak. Jsem tu. On tady vůbec nikdo není, víš? Já vím, odešel. Jo, takže zítra jsem říkal, tam máš třeba všude okolo bordel. Různě baráčku, to je jedna věc. Co máš v baráčku, hlavně čenčelata, to je hnůj. To je hnůj. Takže to uklidej. Pokud to uklidej, tak je tady zatím nechám. Pokud to neuklidej, tak vyhodím do hýzlu. Vyhodím do hýzlu. Díky moc. A zítra musí věc, tady ty píču věci, že po okolí, ať něco děláš, nebo odvezeme. Co bude moct tam mezi křesla, co prostě uvidíme, to odvezeme do hajzlu. Vidíš? Ty a dokonce i ládíček. No vidíš. I ládíček je dobrý. To je chcát. No, to má nachcáno, ale to má docela dobrý. To jo? Jak to prostě je na tom jako ty? O trošku líp, má teda 150 korun. Končí. Takže taky to, necháme výhledově. Dobrý, tak já jdu, jo? Než zač, tak čau, pa. Čau, čau. Tak. Takže tady necháme trošku to udělat a pak třeba vyhodím stejně. Taky takový tak se stala tady, prostě to dáme do všechno. Odvezím do prdele. Jsem tady odvezím do hajzlu. Pro kočičky. Káru. Kundo z ryby. No. Kundo z ryby. Kundo z ryby je kdo? To je tvoje hláška. Už jsem to řekla. Hadíš se? Jo, no. To je to řekla. To je možný. Půl dvanáctý. Tak já jdu. Aha. To mu jsem včera taky měřila. Co jsem mu řekla? Ty vole, to mu vydalo. Když byl ještě tady a nic nebyl to, jak jsem byla namrdaná, no. Tak jsem mu řekla, že je kurva příživnická. No tak to víme. No kurva příživnická, že tak příživnická. Je to močka, jak to říkáš, ale jakože nic tady nedělá. Akorát se přiživuje, ale nic tady nedělá. Žádný bordel, nedělá žádný hádky, neřve. Jako je to močka, ale nic nedělá, víš? A vy jste močka ještě děláte. On je močka a nic nedělá. Vy jste tam hůř, ty vole. Když tak se stavím večer, jo? Kdyby něco tě prozvoníte, jo? Jo, neboj, nebudu. Pane Blanku, už budu mít dobitou. No jo, to jo. Tak. Pane Katinku, psychopat, teď si venkoliv stojí tabák, třeba jsem si koupil tabák. No, a telefon kredit, ne? Brikety? Já jsem kredit nekupoval. Víš, že jsi koupil? Ani brikety jsem nekupoval. A jo, a to viděl jsem tady, jsem retardo. To bylo minule. Kredit kupoval. Kde ho mám kredit? Telefonu asi ne? A to má ona u sebe. Jo, jo. Mně to je jedno, ne? Za co jsi koupil, jsou tvoje prachy, mě to musí vysvětlovat. Jinak ona se šla vysprchovat. Já vím, jenom jsem říkal Nebrosovi, že dneska je 23 a prý má 150 korun. Ona bere z pondělí kačím. No tak, to je dobrý. Přijdu si zítra s Vlkem, budou se tady žít do ty povokolí, ty madrace. Řekl jsem jim, to znamená, akorát je necháme zatím Čenčelatu, zatím Václavka, Lotrando, vyčistí si baráčky a všechny povokolí jsou madrace. Ježem, to je tam Milhouse. No to necháme velkou akci. On se bude vystěhovat ještě nevím jak dlouho, takže to bude další. Kontajner. Takže všechno po okolí umyjou, ty baráčky, nejhorší doma čenčelata.
byli tady včera, možná to slyšel v televizi, ty máš televizi, policajti hledali nějakou 17-letou holku. Jo. A že ji našli v autobuse, nebo co? Jo. Žižák prý chrápe nebo se ani jde po nádraží. Tak už jsem tam jakoby, už jsem tam takový čul, že by se ho chtěli přimlouvat. Neexistuje, tady už tady nebude. Ne. Zmáte, že čela tu pěsma do ksichtu. Neexistuje ta mučka. Ona je půjdu na zamlouvat. A si dáme je pod plaktou. A další akce budou tam uklízet vepředu. Dneska bude i tohle. Já jim dám, vole. Až to tady všechno uklidí, jak je s něj vyhodím, mám i to. No to taky bude se dělat, tak chce. No. Koho? Já čukali se vrátím. 28. 28. Tak a pak ještě uděláme akci, až uděláme tady to. Tak další akce se bude jmenovat. Uklidíme bordel tam vepředu. Víš? Jo. Ty tam máš? Ty tam máš ještě plno věcí, jsem viděl, oblečení ho. To není moje. Ne? Bundy a takový to není tvoje? Ne. Ale můžeme to udělat takový v rámci, že jste tam byli a v rámci přírody, ne? Já bych tam vystrašný bundel. Dají se pytle, napytluju se to, já pak jdu vlek, ne? Co? Já už ho zabiju, já bych. Žižák se taky na to podílí. Což ale už zase nedonutíme, že jo, Žižáka. Ne. Na něj už není páka, když tady nebydlí, že jo. Tak pa. Dělejte, co umíte. Mádeži. Já jdu. Zítra už budu konečně normální. Jo. Jo, já doufám. Asi... Jo. No. Ne, takhle pokračuj, jak mám pekne. Ne, pokračovat nebudu. Pokračovat budu tak, že ti vynadám brzo. Chceš pokračovat vajnosu? Chceš vajnos? No, to bych chtěl. Tak pojď. Tak je bingo, s dobrou. Večer přijdu na kontrolu. Jinak teda, že pejde bude stát nějak panky, takže. Nikdo tady nechce? Ne. To nesíš u sebe? To nesíš u sebe? Co by tady dělal u mě? Jo. Nevím, co říkám. Čenčela toho nechce, Lotrano nebude chtít ani Václavka. Ne. Takže jestli tady chce spát, tak ho nechám, ale musí si ohnout třeba na matraci ven. Nebo do vany. Co? Dva vstany tam nejsou už. Ne. Už asi měsíc. To nevíš, ty vole. No. No, to bude kontejner, no. To vezmu zase vleky. Tak já jim dám, vole, močkám. Já jim dám i trošku močkám. Já jim teď... Jdeš, jo? Furt žereš taky něco. Co žíráš, furt. Nežel jsem, polivku jsem. Ještě, pavno dala. Vodu máš. Mám vodu ještě, jo, tam máš 8 litrů, nebo jsem dobrý, no. Musíme tady... Jsem včera upadla. Je. Yeah. Někde, no, poti mám zase. Ale jsi dobrá, ty, jsi v pohodě. No, díky, jo. Jsi špatná, jítičko. Hele, zase tě psala ta Eva SMSku. Jo, mě taky, no. No, a víš, co mě tam psala? No. To už asi týden. No. Že Anči ztratila prstínek. No. V Egyptě. No. A že už má nové, že si koupil. Ne, nejde mu tak. Že když se přiživujete na nás. Aha. Ti nekecám. Skoro, že ta SMS-ka se mě zvěděla z telefonu. Že mi zase poslala operátor další. Jo, to je... Nekecám, já vím, že to je Evička, vy jste se na ní. Já jsem na to nereagoval. Evička, prsínek ztratila, že nejsem nekupoval, protože jsme se koukali, že v Egyptě ty prsínky jsou drahý. To je jedna věc. Jo. Ona mě psala, kurva, a já jsem tu SMS-ku nemazala, a jsem ti chtěla dát všetí. Jo, a Evička je zatím je v bytě, ale samozřejmě chlastá, a ještě do Evičko půjdeš z bytu, tak jsem zvědavý, kde budeš chápat, jestli pod mostem, nebo v lese. Vyser se na ní. Ale jsem na to nereagovala, ale mě se ta SMS-ka vymazala. Vyser se na ní. Protože mě operátor posílal zase kvůli internetu další. Jo. Já nevím, mě to prostě zmizelo. Vyšel se na ní. Já jsem ti to chtěla dát. Jo. Kurva, tady se to strouže. Mě akorát píše ve stylu, že mám akorát dělám otroka, blbečka, jestli na vás vyseru. A takovýhle píčovina nás píše mě. Já si psala tohle, to je... Ty to je, vyšel se, no jasný. Já vím, já mě to píše tohle. Děláš akorát ty vítrnici. Vyšel se na ní. Já vyšel, no. Až já budu prezident. Tak se stane. Až já budu na prezidentském úřadě. Víč? A ty jdeš do Kauflandu a tam budeš mít
vajnost u sebe budeš mít? To se někde schovej, ne? To s tím vrátím, nebo jo. Se no, aby to by muselo být fakt schovaný pěkně, aby to ty močky nenašly, víš? Tady co, do ty trávy, hele. Tady do ty trávy se schovej. Jo, on už jel. Vždyť jo. Tak já jsem potřeboval taky dát ladičkovi ty cigarety někdy z Egypta. A do bytu, to se mi dneska nechce. Zítra pojedu. Večer se stavím možná do bytu, jo, možná večer pojedu do bytu. Já bych se mnou večer do bytu se podívat na kuky. Já nevím, jak já to večer budu asi. A jo, ty jsi tak se mnou. Na jaký kuky? No do bytu toho znáš přece, Jardu a toho, jo, Pepu. Jo, necháme na jindy, já budu asi trochu na plech. Jo. No kdybych chtěl, abychom začal si... Že bychom si třeba tam hodili kafíčko, pokecali, víš, no, abych... To necháme na jindy, ale... Jo? Jak se cítí, jo? Jak se cítí, jo? Večer. A i ten fanoušek zase dá svoji fotku. Mám takovýhle jenom. Svoji si, jo. To je jedno, dík, no. Svoji si. Já jsem tady zase ožral z toho rumu a vodky, jak tady byl. Ale nenutil tě, ne? Že ti tam do krku, ne? No to ne. On přišel za mnou a říká, já si jdu pro vejpraska. Já říkám, kdo jsteš, já jsem ho nepoznal. Vám pro jaký vejprask? Ty jsi zaminula, mě vzkazovala, že mě vynadáš příště. A pak já nadávám akorát, když jsem opitá nejsem. No to já se o toho postarám, takhle to začalo, jo. Já nevím ani, jestli jsem mu vynadala, nebo asi jo. No tak pak můžeš ještě vynadat. Nic, já se otočím, jdu domů, dokud to není provoz. To je ten kluk, no, ten... Dělá tady někde, minule mě přinesl nějaký ty křížovky, to ještě mám hodnej kluk, ten... hodnej fanoušek, hodnej. Pak byl se mě zdá, u Libora ještě já nemá nikdy. Hodnej kluk, kluk, hodnej. Já prý nemám jenom vodku, ale mám i rum. Ježiš. No, se... Dneska je fakt pátek, jo. No, já už půjdu, proč to bude takový provoz, po obědě už začne provoz, no. Dobrý, Tuško, tak já jdu, ostavím se večer. No já nevím. Přijde do banku, no. A kdyby jsi náhodou, tak bychom šli za klukama, kdyby náhodou spolu na kafíčko? No dneska ne. Dneska ti? Já ještě budu mimo provoz. A teď bychom tam zajeli spolu? To ne. Co? Já se z toho proberu. Nechceš tam teď zajet? Po víkendu. Jo? Já jim budu pomáhat spíš s tím bordelem. No tak se domluvíme, a já bych tě tam chtěl zjít, Tuško. No, tady bychom tam kafíčko. Co? Byla jsi tam, no? Kafíčko, že bychom si dali, se bavíš? Dneska ne. Cigárka bych ti koupil za... Cigárka bych ti koupil za odměnu. Cigárka za odměnu. Já mám ještě cigára z mě. Ale já bych ti ještě koupil. Cigárka, co bych ti koupil? Kafíčko, nevím, vínečko? Já potom budu večer, protože mě tohle to zabije. No tak jsi teď? Ne. Stavím se koup... Já nemám co žrát, vůbec nemám co žrát. No tak to... Já potřebuju do Kalifornie pro nějaký jídlo. Že bys tam zajeli? Koupil bych tě ještě cíka, bych ti koupil, šli bychom do bytu, pak bych ne, tě, hodil bych tě do Kauflandu a šel bych. Co? Já se musím trochu nažírat. Tak večer, zkusíme. No, tak večer nebo víkendu? No, tam spolu, ne? Ale já musím jim pomáhat s tím bordem, co ten bordem. Dobrý, tak já jedu tak... Já musím něco k žrádu koupit, ani chleba nemám. Kdybys náhodou Tyško večer si chtěl, tak tam třeba se otočíme. Uvidíme, jo, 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 spolu, my dva. No, pak se budeme milovat. Tak pa, čau. Čau. Čau, já se otočím. Tuška, a půjdu za ním. A už si o to nesete vajnost, takže ne, že se tady schová. Papa. Tak mi se tady, jo, budeme to pozorovat. Takže teď jsem to taky s nima vymyslel a může být takovou fintu, která se jmenuje uklidíme a pak vyhodíme. Ale si to necháme starý open. Jsou trošku takové přešlý. To je všeho, mějte sejbinko, na závěr prostě už to nemám, scháním takový ty střihy, takže uvidíme se, co bude, nebo prostě klasicky. Raz, dva, tři, uno, dva, tři, ebej.